vás srdečně zdravím, tady je Ražníš a já jdu teď otevírat box od The Gamecrafter. Takže už mnozí z vás ví, že to je něco, co se týká mého věštění, něco, co se týká mé tvorby. A možná, že i někdo z vás už bude tušit, co je uvnitř, když ukážu tohle. Někdo z vás už možná tuší. Přičemž já jsem se teď právě vrátil z Prahy, byl jsem na těch konzultacích a našel jsem ve schránce oznámení, že už je to tu po 14 dnech, co tohle to vázlo na celnici pro změnu, tak už to bylo tady, zaplatil jsem vyclívku, celní služby, nebo služby celní deklarace a říkal jsem si, sám jsem natěšený, takže tohle ten unboxing točím víceméně. Hned po cestě, akorát jsem vybalil oblečení, kterou naházel do skladky a jdu na tenhle balíček. Tak vidíte, 518 Kč, služby celní deklarace a celní poplatky láznoucí na zásilce. Tak. To už mě tak nevzrušuje dneska po všech těch balíčkách. Podíváme se. Co to tady je? Musím říct, že ten produkt jsem vytvořil jenom ze své osobní potřeby. Velmi jednoduše, nic složitého. To proto, že jsem cítil, že potřebuji svou práci. A jak vidíte, jsou to špadičky. Tak. Krabici dám stranou. Tak tohle je pěkná krabička, co říkáte? Dvoubarevnou jsem ji udělal. Tady mám mega fotku, že jsem mi říkal, co tam mám dát do toho prázdného prostoru. Špalíčky doplňují věštecký proces. Dá se s nimi upřesnit výklad, protože kontrolují, co vstupuje do mysli a co přichází skrze intuici. Špalíčky se přirozeně spojují s intuitivním procesem, nikoliv myšlenkovými pochody a výplody ega. Návod k použití je jednoduchý. Dívej se, co přijímáš, na informace, které akceptuješ, myšlenky, co plodíš, fakta, která vidíš a fantazie, jen si představuješ. Tak to je v kostce všechno. No a teď už zbývá, nezbývá nic jiného, než odstranit ten obal. Tada. Já musím říct, že jsem zvědavý na velikost těch špaličků, protože to mě napadlo vlastně až potom. Říkám, ježiš, to budou špalky. To nebudou špaličky. Ale takovouhle krásnou krabičku mají, no ne? No a uvnitř, uvnitř máme taky zase pěkně zabalený. Uvnitř máme takhle pěkně zabalený. Tak, možná tuhle krabičku bych měl takhle nechat na straně. Protože ji teď budu potřebovat. Cedulka, tato hra obsahuje komponenty vyříznuté laserem. Da. Není tak důležité. No a teď už se jenom vymačkám. Tak, a to se mi podaří vyndat z toho obalu. No, vydáno, oni tak vypadávají. Takže z jedné strany jsou špaličky jakože takhle a z druhé obsahují nějaké slovo naplnění. Touha. To jsou první dva, co nám tak vypadly. Trém. Já je takhle vylámu. Schválně, něco si tam zahlídnete. Tady jsou nějaký čistý, protože jsem necítil ten počet. Že ho tam mám jako doplňovat, že jsem měl jasnou představu, jaký špaličky chci. Tak co vás už pinklo do voka? Zahlídli jste něco vůbec? Tak, rozlosu. Chtěl jsem je trošičku menší, to přiznávám, ale zase budou dobře vidět na kameře, no ne? No.
Já se vždycky ztratím v těch inches. A pak si představuji, že to je jinak veliký, ale nevadí. Protože jestli si pamatujete ty původní špalíčky. Voilà. Ještě to bylo. Možná by někdo mohl využít potom tyhle ty na svoje vlastní špalíčky, že by si tam připsal, co potřebuje. Takže já si je vylámu, ale vylámu si je stranou. Tak. Voilà. Tady máme ještě pytlíčku. Takže teď si dám stranou, možná do toho pytlíčku. Já je teď nebudu potřebovat. Tak. No, a když se vezmeme původní špaličky, tak já jsem vždycky s nimi tady takhle dělal. Samozřejmě líp se asi přihazovali takhle jako na ty karty, jo, protože si myslím, že ta velikost byla lepší, ale zase co jste na nich přečetli, že jo? No. Takže jsem je přidělal. Možná bych je mohl osovat takhle. Já na ně asi uháčku nějaký. Tak vidíte, tak tady máme špaličky. Tady ještě jeden bílý. Ještě jeden bílý, tak je bílý, co? Tak. Přitom jich není málo zase. Tak tady máme tři, jo. Řekněte si číslo 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vypadá si. 1, 2, 3. Takže pod jedničkou máme úzkost. Úzkost. Pod dvojkou máme změny. Jo, na tom papírku prosím vás stojí, že budete mít takhle umazaný ruce, protože tam je takový popílek, to na tom papírku stojí. Takže já se pak umeju, tohle to se otře a je to, jo? A tři hádky. Úzkost, změny, hádky. No a smysl těch špaličku je přece v tom, že když si vykládám kartu, přiložím první, druhou, třetí, respektive naopak vyložím kartu, vyberu špalíček, tak vlastně tadyhle vidím, že si tvořím nějakou vizi, ale mám zároveň úzkost, protože tu vizi nemůžu nikde vydolovat. Tadyhle máme těhotnou císařovnu, něco plodí a to, co plodí, jsou změny, tvoří změny. Tadyhle plánuju svoji energii, když ji nemám, tak co, tak se hádám. Že vlastně takhle ty špaličky upřesňují významy těch karet, proto jsem je vlastně tvořil. Já myslím, že budou fungovat dobře trošku jako runy, víceméně. Takže je budu směle používat a asi se s nima potkáme brzy nebo od nového roku. Špaličky jsou samozřejmě také k dostání na The Gamecrafta. Já to dneska nebo zítra nafotím. A v e-shopu to tam spustím, takže si budete moct případně objednat pro sebe. Tak jo, to by byl rychlý unboxing s Rajnishem. No a nevím, kdy se uvidíme v dalším unboxingu. Teď už jsem nic nového netvořil, tohle to bylo tak nějak rychle, ale já myslím, že asi se nějaká příležitost najde. Takže to byli milí přátelé. Špalíčky. Doufám, že si s těma užijeme hodně srandy. Tak jo, zatím a já se jdu pokračovat vybalovat z Prahy. Mějte se!